Strana 29, cvičení 5, přečtu si zadání, doplňte správné jednotky, prohlížím si úlohu A a vidím zde čtverečné jednotky a jednotky délky, takže já si vezmu na pomoc takovou tu tabulku, co se mě osvědčila v předešlém čtvrtém cvičení a jdu převádět, abych sem doplnil správné jednotky. 40 metrů čtverečných, tak to jsem tady rovná se čtyři tisíce. Takže tady je 40 a přibyly mě dvě nuly, čili něco stokrát toho je více. Takže to je decimetru čtverečných. Decimetrů a nezapomenu dvojčičku čtverečných. 62 metrů, to jsem tady, jsem v délkách a přibyla mě jenom jedna nula, čili něčeho je jenom desetkrát víc a to je decimetru. Protože 10 decimetrů rovná se 1 metr, takže sem si píši decimetry. 80 tisíc centimetrů čtverečných, tak to jsem tady a rovná se 800 čeho. Takže pozor, takhle a teďka doleva nebo doprava. No, Protože toho je méně, tak jsou to větší jednotky a je toho stokrát méně, protože 100 cm čtverečných rovná se 1 decimetr čtverečných, tak tohle budou také decimetry čtverečné. No a 80 tisíc cm, a teďka 8 tisíc, takže takhle 1-0, jedna 1-0 nula, jedna nula pryč, čili to jsou. Je toho méně, takže to musí být vyšší jednotka zase decimetry. Takhle, desetkrát, jo? Rozumíme? Takže, jestli jste tomu opravdu porozuměli, tak se podívejte na C a na D a zkuste doplnit ty správné jednotky. Pozor, čtverečné patří sem, obyčejné jednotky délky patří sem, jo? Stokrát, desetkrát. Tak převádějte, na chviličku si přerušte video. A jdeme to udělat společně. Tak. 500 cm čtverečných, tak kde jsem? Tady. 50 tisíc. Čeho? Jdu doprava nebo doleva? Jdu doleva, protože jich je daleko víc. Jejich a tady přibyly dvě nuly, stokrát víc a víc je něčeho, co je menší. Takže milimetrů čtverečných. Tak, jedeme dál. 500 zase ale centimetrů, 5000, čili rovná se 5000, je toho více, je toho desetkrát více, takže milimetrů. Desetkrát více, 10 deset milimetrů rovná se 1 cm. 5 metrů čtverečných, 50 tisíc, takže toho je o hodně víc, 100 a ještě 100 to je 10 tisíc krát, takže centimetrů čtverečných. No a je 5 metrů rovná se 500, protože 1 metr, 10 krát krát 10, 100 rovná se 100 cm, to víme, takže tady to jsou centimetry. Ještě zkontrolujeme, tady si tuhle tu malůvku dáme pryč a teďka, výborně, tak, převáděli jsme, dávali jsme si pozor na to, abychom si nespletli jednotky délky s plošnými jednotkami a používali jsme tam tu tabulku. Takže jestli vám vyhovuje, tak ji používejte, si ji někam napište, nakreslete a používejte ji třeba i dál.